Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Miroslav Hanák, pracuji pro sdružení CZN konkrétně pro Turis a vítám vás jménem svým a mého kolegy Martina Prudka na naší přednášce s názvem Turist Sentinel chytáme útočníky. Co vás během naší přednášky čeká? Nejdříve pro ty z vás, kteří o nás ještě neslyšeli, řeknu pár slov o Turisu a následně se již dostanu k samotnému Sentinelu. Opět ti z vás, co to ještě neví, se dozví, co to je a jak funguje. Můj kolega Martin vám poté představí, jaké novinky týkající se Sentinelu přijdou s vydáním Turis OS verze 5.3 a prozradí naše plány do budoucna, tedy naši aktuálně rozdělanou práci. Zařízení Turis vznikla na základě výzkumného projektu, jehož cílem bylo zjistit, jak moc jsou obyčejné domácnosti cílem kybernetických útoků. Kromě funkcí routeru získávali data potřebná k danému výzkumu. Původní routery vzbudili velký zájem a proto se sdružení rozhodlo v jejich vývoji pokračovat. Dnes jsou naše routery komerčně dostupná výkonná síťová zařízení, jež mohou být více než jen Wi-Fi router a mají spousta super vlastností jako open source software. Turis OS je založen na distribuci OpenVRT, dokonce i hardware je open source. Dáváme lidem plnou kontrolu nad jejich zařízením, tedy kontrolu nad root účtem. Zařízení se pravidelně automaticky aktualizují, s tím souvisí oprava nalezených zranitelností. Standardní součást softwarového vybavení je Sentinel, o kterém se dozvíte více za pár okamžiků. S výčtem bych mohl pokračovat, ale není to cílem téhle přednášky. Více o Turisu se dozvíte na našich webových stránkách nebo z přednášky našeho kolegy Michala Hrušeckého What is new at Turis, čili co je nového v Turisu. Sentinel je Threat Detection and Cyber Attack Prevention System, neboli systém na detekci hrozeb a prevenci kybernetických útoků. Vše funguje následujícím způsobem. Nejprve na routerech získáváme data o potenciálně škodlivém síťovém provozu. Tyto data jsou zabezpečeným kanálem odesílána na naše servery, kde se analyzují. Na základě těchto analýz je vytvořen seznam škodlivých IP adres, jenž je distribuován zpět na naše routery, které si podle seznamu aktualizují svá firewallová pravidla a veškerá komunikace z detekovaných škodlivých IP adres je zamítnuta. To vše se děje v reálném čase. Z technického hlediska je Sentinel navržen jako microservice architektura, tedy spousta menších komponent běžících jak na routerech, tak i na serveru, které zaobstarávají určitou specifickou funkcionalitu a navzájem komunikují. To umožňuje snadné testování, nasazení a údržbu jednotlivých komponent a tedy celkového systému. Data o potenciálně škodlivém síťovém provozu získáváme na routeru pomocí minipotů a firewallových logů. Co jsou to minipoty, se dozvíte na dalším slajdu. Sběr dat na routeru je zcela dobrovolný a lze jej kdykoliv zapnout či vypnout. Ale z principu funkce Sentinelu vyplývá, že čím více uživatelů se do sběru zapojí, tím více budou naše analýzy přesnější a tím lépe budou pak samotní uživatelé chráněni. Využíváme rovněž externí zdroje dat, aktuálně jsou to pouze data z projektu HAAS, což je SSH Honeypot jako služba. Minipod je naše interní zkratka pro minimální honeypot. Honeypot je pas na útočníka. Ten si myslí, že se dostal do nějakého systému, ale ve skutečnosti je v kontrolovaném prostředí, kde je každý jeho krok sledován a zaznamenáván. Minimální v našem kontextu znamená, že se nejedná o komplexní prostředí, jako je tomu u plnohodnotného honeypotu, jako je například HAAS, ale je to pouze emulace služby na aplikační vrstvě. Naše minipoty se tváří jako instance známých HTTP, FTP a SMTP serverů a zaznamenávají
pokusy o připojení a přihlášení do falešné služby či o připojení a přihlášení do falešného systému přes Telnet. Útočník však nikdy neuspěje a nikam se nedostane. Kromě pokusu o připojení a přihlášení zaznamenáváme rovněž data, tedy přihlašovací údaje, které útočníci používají. Tímto návrhem jsme se snažili splynout s okolím a minimalizovat tak možnosti odhalení našich minipotů. Navíc takto jsou minipoty relativně jednoduché na implementaci, mají nízké nároky na systémové prostředky, ale zároveň nám mohou poskytnout celkem hodně dat k tomu, abychom dokázali určit, zda je daná IP adresa škodlivá či ne. Aktuálně se jedná o hlavní zdroj dat Sentinelu a jeho nejsložitější komponentu. Data se na serveru zpracovávají proudově v tzv. Data pipelines. Toho je docíleno využitím technologie Message Queues. Zprávy generované během sběru dat postupně prochází sérií propojených serverových komponent, kde každá komponenta procházející zprávu zpracovává. Například ji obohacuje o nějakou informaci, analyzuje či ukládá do databáze. Na základě nasbíraných dat každá zaznamenaná IP adresa získá určité skóre a pokud je to skóre vyšší než nastavený práh, pak je označena jako škodlivá. Hlavním výstupem Sentinelu je seznam škodlivých IP adres, který nazýváme Graylist a který je stěžejní součástí tzv. Dynamického firewallu, tedy subsystému Sentinelu, který se stará o automatickou distribuci seznamu na všechna naše zařízení a na aktualizaci jejich firewallových pravidel. Mimo to je seznam veřejně dostupný. Kromě toho, že z nasbíraných dat získáváme seznam škodlivých IP adres, tak nad nimi také děláme různé statistiky, jako je například žebříček nejpoužívanějších jmen a hesel a zemí, ze kterých se nejvíce útočí. Všechny tyto statistiky a graily jsou veřejně dostupné z našeho webového rozhraní Sentinel View. Nutno poznamenat, že aktuální podoba Sentinel View není finální a na jeho nové verzi aktuálně pracujeme. Protože shromažďujeme data o škodlivém síťovém provozu se spoustu zařízení, rovněž spolupracujeme s národním CSIR týmem České republiky. Tímto jsem u konce mojí části přednášky, loučím se s vámi a předávám slovo mému kolegovi Martinovi, který vám povykládá o našich novinkách a plánech do budoucna. Dobrý den, já se jmenuji Martin Prudek. Chtěl bych Mirkovi poděkovat za jeho první část prezentace, na kterou já bych chtěl navázat dvěma dalšími tématy. Tím prvním tématem bude představení novinek v rámci Sentinelu, které se dostanou na routery spolu s verzí 5.3 operačního systému Turris, kterou mimochodem už můžete testovat a novinky, o kterých budu za chvíli mluvit, si osahat. A tím dalším tématem bude výhled Sentinelu do budoucna, bude takový soubor nápadů a myšlenek, které máme, a zároveň ukážu některé věci, které jsou těsně před nasazením a které uvidíte běžet na ostro už v následujících týdnech, maximálně měsících. Začal bych tedy s výčtem novinek v Turris OS 5.3. Začínal nejdřív jenom takovým jejich rychlým shrnutím, následně se více zaměřím na každou z nich zvlášť. Jako první tam máme Turris Survey, kterou updateujeme do verze 0.2. Jsou tam updateované minipoty do verze 2.2, kde ta hlavní změna, kterou jsme provedli, je sjednocení typu zpráv neboli eventů, které jsou minipoty schopné reportovat. Dále jsme se podívali na Firewall Monitoring, kdy jsme nahradili komponentu Nikola modernější komponentou Firewall Logs Collector. Dále jsme se zaměřili na Sentinel Proxy, tu naší gateway, která zprostředkovává zabezpečený kanál pro přeposílání všech Sentinelových reportů z routery do naší infrastruktury. Sentinel Proxy jsme updateovali na verzi 1.4. A
Takovou hlavní změnou, kterou můžete vidět z uživatelského hlediska, je nepochybně přidání Sentinel Overview v Reforisu. Na to se zaměřím, na to určitě do toho investuju více času, spolu si to tady proklikáme, podíváme se na to. A taková poslední velká změna, kterou jsme udělali, určitě zvenku málo viditelná, z našeho pohledu poměrně hodně práce, je to update serverové infrastruktury, tak aby jsme si byli jistí, že s tím ostrým releasem verze 5.3 naše Sentinelí komponenty budou všechny kompatibilní a budou spolu komunikovat tak, jak mají. A teď už zpět ke slíbeným podrobnostem, začneme s Trace Survey. Trace Survey vlastně není pravověrná součást Sentinelu. Trace Survey nezbírá data o útočnících ani o pokusech o útoky na routery. Trace Survey je náš nástroj k tomu, aby jsme věděli, které balíčky jsou nejoblíbenější, které si uživatelé nejvíc instalují, případně jaké jazykové mutace jsou pro ně důležité. My Trace Survey používáme, aby jsme sezbírali tyhle ty data, aby jsme pak byli schopni identifikovat ty nejvíce používané balíčky, aby jsme byli schopni jim věnovat speciální péči. Trace Survey je tím pádem samozřejmě jenom volitelná část Sentinelu. My říkáme, že je to součást Sentinelu, protože používá všechnu tu Sentinelí infrastrukturu. Trace Survey používá proxy pro přeposílání zpráv na naše servery a na našich serverech je zpracování těch dat také velmi podobné Sentinelí infrastruktuře. Co se týká updateu, Trace Survey ve verzi Trace OS verze 5.3, tak my jsme survey updateovali na verzi 0.2. Z vnějšího pohledu tam nejsou žádné výrazné změny, mírně jsme změnili formát dat, které Survey používá a mírně jsme překopali vnitřní implementaci. Další změnou bylo updateování minipotů na verzi 2.2. Minipoty jsou taktéž volitelná součást Sentinelu. Jenom pro takové rychlé upamatování, minipoty jsou naše minimální honeypoty, snaží se emulovat nějaký úplně základní subset příkazů protokolu Telnet, SMTP, FTP a HTTP v podstatě jenom dovolí útočníkovi zadat jméno, heslo a pak spojení ukončí. Všechny minipoty tak produkují eventy právě na základě chování útočníků. To chování je velice málo diferencované v tomhletom případě, v podstatě jsme schopni díky tomu pouze základnímu subsetu implementovaných protokolů, implementovaných částí protokolů identifikovat, zda útočník se pouze připojil a odpojil, zda si například uvědomil, že se nejedná o službu, kterou čekal a on nechce pokračovat dál. Pak jsme například schopni identifikovat, že zadal jméno heslo, v tomhletom případě se vygeneruje tzv. Login event. Můžeme ale také například zjistit, že útočník používá nějakou špatnou verzi toho protokolu, případně že nereaguje tak, jak se od něj očekává. A je to nějaké nevalidní chování. A my jsme v původní verzi našich minipotů neměli úplně ujednoceno přes všechny ty typy minipotů, právě typy těchto eventů a ve verzi 2.2, kterou teď budeme vydávat, jsme se rozhodli si v tom udělat jednou pro vždy pořádek a skutečně jsme sjednotili typy eventů jednou pro vždy na connect, login, invalid a v případě HTTP protokolu ještě message. Další novinkou v Trace OS verze 5.3 je komponenta Firewall Logs Collector. Firewall Logs Collector je úplně nová komponenta, která nahrazuje dříve používanou komponentu Nicola. Obě tyto komponenty pak sloužily nebo slouží jako implementace našeho firewall monitoringu. Firewall monitoring, zjednodušeně řečeno sběr firewallových logů odmítnutých nebo zahozených spojení, nám pak dává informace o pokusech o útočníků, o například scan otevřených portů na zařízení. My jsme se komponentu Nicola rozhodli nahradit hlavně z toho důvodu, že byla používána jako takzvaný one-shot script, neboli že běžela jednou za desítky minut a jednou za tyhle ty desítky minut tak prošla logovací soubory a poslala nám jejich obsah na naše servery.
Nevýhoda tohoto přístupu bylo, že některé dílčí informace se k nám tím pádem dostaly až se zpoždění několik desítek minut a my jsme na ně tudíž nebyli schopni zareagovat s takovou přesností, s jakou bychom třeba chtěli. Proto jsme se rozhodli napsat Firewallox Collector, rozhodli jsme se přepsat ho do C-čka a rozhodli jsme se ho napojit přímo na kernel pomocí netlinku a pomocí knihovny libnetfirlog. To znamená, že my jsme schopni pomocí Firewallox Collectoru sbírat informace o pokusech o skeny otevřených portů prakticky v reálném čase. Jedna z nejdůležitějších sentinelních komponent běžících na routerech Turis se jmenuje Sentinel Proxy. Sentinel Proxy je zodpovědná za udržování bezpečného komunikačního kanálu mezi routerem a naší infrastrukturou, po kterém jsou následně přeposílány všechny reporty nazbírané na našich sondách z routerů Turis. My jsme se rozhodli ve verzi Turis OS 5.3 povýšit právě i Sentinel Proxy, a to na verzi 1.4. Během tohoto povýšení jsme provedli nepříliš viditelný interní refaktoring a dále přípravu na pozdější verze Turis OS, během nichž bude možné si právě pomocí Turis Proxy zobrazit v Reforisu poslední aktivitu Sentinelu. To znamená, bude možné si zobrazit informace o tom, kdy došlo k poslednímu reportovanému incidentu a podobně. A tím se dostává k podobnému tématu, a to jednoznačně nejviditelnější změně, co se týká Sentinelu v Turis OS 5.3, a to je přidání Sentinel Overview do Reforisu. Já se teď přepnu přímo do běžícího routeru, a tak abyste viděli, jak to reálně vypadá. Vidíte, že je tady nová sekce Sentinel v rámci Reforisu, do které se můžete překliknout, a již původně existujícím položkám HAS a License Agreement zde přibylo zde přibyla záložka Overview, ve které můžete vidět aktuální stav Sentinelu, stav jednotlivých běžících komponent, a máte zde právě i možnost jednotlivé ty komponenty vypnout. Máte například možnost zde zapnout pouze některé typy minipotů, máte možnost zde vypnout celé minipoty dohromady. Když vypnete celou jednu velkou komponentu, tak se to právě zde zobrazí tím oranžovým upozorněním. Pokud se rozhodnete přestat sbírat data úplně, tak máte možnost to udělat tím způsobem, že přestanete souhlasit s našimi licenčními podmínkami, a následně, když se přepnete do Sentinel Overview, tak vidíte, že celý Sentinel najednou svítí oranžově, přestala běžet i Sentinel Proxy, což je ta hlavní komponenta, která právě přeposílá všechny ty reporty, a vidíte, že už nemáte ani možnost zapnout jednotlivé komponenty, tak jako to bylo možné dříve. Já tedy Sentinel zapnu do původního stavu a můžeme se přesunout dál. A to znamená podívat se na to, co nás čeká v budoucnu. O možnosti zobrazení poslední aktivity v Reforisu už jsem mluvil. Další novinka, která nás bude čekat, na které teprve začneme pracovat, je služba inspirovaná již existující službou Have I Been Pwned. A bude to zjednodušeně řečeno služba, která vám na základě dat nazbíraných Sentinelem dokáže říct, jestli vaše heslo bylo zneužito, případně kolikrát se to stalo. Další věcí, kterou se momentálně zabýváme, je příprava na plnohodnotný běh Sentinelu i mimo Turis. To znamená na nějakém obecném serveru, na nějaké obecné, nejspíše Linuxové infrastruktuře. Momentálně máme v plánu vytvořit balíčky pro několik nejběžnějších nebo naopak námi používaných distribucí, jako je Ubuntu, Debian, nebo SUSE, či Fedora. A asi můžu říct, že momentálně máme i rozjednánou spolupráci s dvěmi ISP, konkrétně jeden z nich je z Plzně, s tím, že by právě náš Sentinel Firewall a Sentinel detekci hrozeb použili v rámci jejich infrastruktury. Poslední věc, kterou tady zmíním a kterou bych chtěl ukázat, je vzhled nového Sentinel View,
Je to věc, kterou jsem ukazoval minule a od té doby se zase něco málo změnilo a zase jsme se něco přiblížili k nasazení. SentinelView je webový interface Sentinelu, pomocí kterého si můžete zobrazit některé nejběžnější statistiky týkající se nasbíraných dat. Vidíte tady například aktuální počty incidentů během poslední hodiny. Vidíte tady počty incidentů sumarizované přes IP adresy registrované v rámci jednotlivých zemí. Vidíte tady rozdělení podle jednotlivých zemí v rámci grafu. Mimochodem je tady poměrně jasně vidět, že IP adresy registrované Íránem momentálně o několik řádů vedou naše tabulky. Dále vidíte, že nejběžněji zneužívanými typy útoků nebo respektive minipoty, které zachycují nejvíce průběžných útoků, jsou minipoty SMTP. A vidíte, že nejběžnější typy útoků zachycené těmito minipoty jsou login a connect. Je to poměrně logické, protože ke každému loginu tedy je spárovan connect a znamená to tedy, že se pravděpodobně sluneční jedná útoky, které se snaží zadat nějaké to typované jméno a heslo. V rámci nového SView budete mít také možnost si konečně zobrazit data nasbírané na vašem vlastním routeru a to pomocí tzv. Device tokenu, který bude možné zobrazit v Reforisu a který bude možné jednoduše zadat právě sem v SView. Další novinka, která bude také v SView zahrnuta, je tzv. Dynamic Firewall Visualizer neboli DynfoView. A DynfoView je vlastně takový grafický klient našeho dynamického firewallu. V rámci DynfoView vidíte aktuální změny, aktuální eventy, které v dynamickém firewallu probíhají. Vidíte IP adresy, které byly přidány nebo odebrány do našeho graylistu. A vidíte tady také aktuální stav celého našeho graylistu. To by bylo tedy ode mě a i od Mirka pro tuto chvíli všechno. Já vám za nás oba děkuji moc za pozornost. Děkuji, že jste se nás pustili a těším se na příště. Třeba už face to face.